Myslíte si, že jste při návratu ze zahraničí splnili všechny podmínky, které ministerstvo zdravotnictví vyžaduje, a přesto vám hrozí pokuta? Nebojte se bránit. My vám poradíme, jak na to. Pan Feuerstein se z Kanárských ostrovů vracel právě v době, kdy začaly platit nové podmínky pro návrat do České republiky. 5. února byly ostrovy zařazeny do červené zóny, mezi země s vysokým rizikem nákazy COVID-19. Cestující se musel při návratu prokázat platným PCR testem nebo antigenním testem. Rozhodl se pro ten druhý, který jsem si na letišti nechal udělat, a policie České republiky toto neakceptovala s tím, že je potřeba PCR test, a zapsal si moje údaje s tím, že půjdu do správního řízení s tímto deliktem. Ukázal jsem jim tabulku ministerstva zdravotnictví i ministerstva vnitra i ministerstva zahraničí, kde bylo jasně zřetelné, že stačí antigenní test. Pokud má služba cizinecké policie jakékoliv podezření na porušení nařízení, případ předá krajské hygienické stanici. A právě to se stalo panu Feuersteinovi. Protože neměl písemné potvrzení o negativním výsledku PCR testu a odmítl se vystavit novému, vyhodnotila pražská hygienická stanice podnět jako přestupek a vydala příkaz k pokutě. Vyjádření na 4 stránky je ve výši 5000 korun. Jediná obrana je takzvaný odpor, který cestující podal. Pak se případ ruší a řízení začíná znovu. A protože není řízení uzavřené, odmítla podrobnosti případu hygiena komentovat. Správní orgán znovu komplexně a detailně posuzuje situaci s přihlédnutím k těm podkladům, které má k dispozici. Pan Feuerstein si tedy musí počkat na ukončení správního řízení. Podle odborníků má velkou šanci v případu podezření ze spáchání přestupku uspět. Dotyčný ten zmíněný přestupek nespáchal. On se řídil pravidly ministerstva zdravotnictví, kde antigenní test byl prostě jednou z alternativ, a on tomu vyhověl. V opačném případě se může obrátit na soud. Jana Schillerová, CNN, Prima.